Je. Vidím ho krásně. Jo. Nádherně. Ne, mám kusky. Jedna utekla. Jedna, ono to je jeden a jedna. A co, hezky špinavý, co? Já teď strom, teď našli strom. No jo. Říkám, to je myslím kiwi, to by nemělo vadit. Já myslím, že zase to bylo kiwi. To není durman. No ale že to bylo.